je číslo 18, tak hledáme 18. Nemáš ji tam někde schovanou? Kde? Tak to jo, ale to jsme vařili spolu přece. Nevím, co s ním. Někdo si ji roznechal. Děkuji. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čáry máry. A je tam krásný dráček. Jak je? Hezký. Taky se ztratila, tak prostě je. Ne. A Marunka řekne, nepůjdu. Pasouru. A už utíká. A za ní, za ní. A už lapy. Tak musíme ještě lepší. Soutěž o dárkový koš právě výrobku Spar Premium. Takže máte se na to těšit a já předávám tady slovo panu Morajchovi. Hezký den. Tak, dobrý den. Vás tady byla obrovská parta, myslím, že epic. Uděláme dvě jídla, první si uděláme, první co musím udělat, si dáme jídla těstoviny, když jsme dostali samotně bio kvalitě, je zapotřebí u těch těstovin vždycky, prosím vás, jenom zkontrolovat, když to odevřete, ten balík, aby ten povrch té pasty byl drsnej. Ano? A tím, co se navaří ta pasta, což zabere zhruba nějaký 10-12 minut, samozřejmě u každého produktu je to trošku jiný, tak si děláme úplně jednoduchý jídlo z krve. Jsme si vzali tady premiový řady Interspáru, krásný, lehce jenom povařený krevetky. Nám to krásně pustilo tu šťávu, je to malinko to křube už spolu a my tu sladinku můžu hezky předat tím krevetám. Tak, teďka mám krásně ty krevety jestli ochucený z rýží, ta rýže celá napije do sebe tu šťávu z té krevet, jo, dostane se do tohoto balsamíkového meníček, můžu servírovat, můžu vám to tady dát. A já si myslím, že jestli chcete vařit zdravě a vařit dobře, tak si myslím, že daleko nejdůležitější je to, co máte ve špajzu. Ta dobrá kuchyň začíná vždycky u těch suchých surovin, základních. Dobrý ocet, dobrý olej, dobrý těstoviny, dobrá sůl, dobrý pepř. Ty věci, které normálně neberete vůbec do úvahy. To prostě to, co špajzu je, tyhle věci, jsou to nejdůležitější ve vaší kuchyni. Tak, já jenom se sekám tady tu bazalku. Takže, já tady vyndám ty nudle. Prohodím to hezky. Tam mám trošku nudle. Tam dám na bazalku. Další krásný, svěží a elegantní jídlo. Bavte se co nejlíp, tady je tady hromada dobrýho jídla a pití, takže si myslím, že se budete bavit královský dokonce, to je královský garda, to se to je. A doufám, že se asi uvidíme. Děkuji za pozornost, bylo mi potěšení.